Ahoj, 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 zdraví vás Krafák u dalšího dílu našeho Minecraftího dobrodružství. Dneska chci udělat dvě věci. První je, když máme takový pěkný sklad, tak potřebuji nějaký místo, kde budeme smeltit železo. A já jsem původně totiž přemýšlel, že bych... Ne. Ještě nehráb na tohle, to je jedno. Já jsem původně přemýšlel, že bych to dal třeba sem a tady udělal komín, ale pak jsem si uvědomil, že to není dobrý nápad, že jako je to OK, že bych tady měl jako, to jako kamna, řekněme. Ale není to určitě dobrý jako na velký smeltění železa. Myslím si, že by to mělo být samostatná, nechci dělat barák, udělám spíš takovou jako stavbu, jak, ale jak to pojmenovat, prostě uděláme takovou stavbu, kde mám železo, kde mám všechno železo, já mám ještě nějaký u sebe, yep. Takže první věc, kterou si udělám, je kyblik. Zatím jsem neměl kyblík. A nabereme nějaký materiál. To znamená tohle. A uděláme si ještě asi další stone bricky. Takhle. A budu potřebovat víc stone brickových schodů. Teď nevím kolik. Uděláme si třeba takhle tolik. A slaby pár. Bude stačit. Tak. A kyblík mám na to, abych si tamhle do mých lávových polí šel nabrat lávu, která bude představovat rozpuštěnou rudu. Ale to je hluboký jenom jedna, takže tolik té lávy tak zase nemáme. On se nám stmívá. Jo, asi jste si vlastně všimli, že trošku nám to vypadá jinak. Tohle už jsem jednou skočil, tak se to povede i po druhý. Vyměnil jsem si shadery, protože přece tam ty byly trochu moc agresivní. Co se týče z těch jasu, řekněme. Takže jsem si přepnul tyhle ty, pokud náhodou někdo shadery používáte, tak já vám můžu říct, tyhle ty jsou Sasuke DL 7170. Předtím to byly Zeus. Tak. A. Já tady někde budu ty hradby, to bude druhá věc, kterou dneska budeme dělat. Budu tady dělat menší terraforming a přípravu na stavbu hradeb. A já tady někde v blízkosti, možná, že by to mohlo na tu kamennou stěnu tady navazovat. Já tady vykopnu, jestli vidíte, jsem si vyměnil bloky za ozdobný, normálně takovou tou hůlkou, co jsme si ukazovali někdy posledně, předposledně. A celá ta stavbička nebude příliš velká, ale rozhodně bude kamenná. A to uděláme dlouhý 4. Dáme si do spodu stone bricky. A ještě takhle. A tady už to asi uzavřu. Tak. Jo, já potřebuji vyrobit si truhly, co to plácám, potřebuji si vyrobit furnace, pece, kolik jich budu potřebovat. Dáme tam, vlastně, achievement, to je úplně přesně to, co jsem chtěl. 4. Asi 4 bude stačit, si myslím. Ani zároveň budu... To bude delší, udělal jsem to moc malý, zároveň budu představovat vlastně to, co roztápí tu směs, která je potom vykladnutý vlastně železo. Ono se to dělá, že ta ruda se míchá s něčím, co nevím, jak se jmenuje, říká se tomu flux. Flux se to píše.
ale nevím, jak je to česky, nevím, co to je. A to se používá k tomu, že vlastně, když se to rozstaví, používá se to třeba, když se taví zlato, tak vlastně tahleta věc, je to takový prášek, tak ta na sebe, když se to rozstaví, tak naváže vlastně látky, které nejsou dobrý v tom výsledném produktu, například teda v železe. A když to pak stvrdne, vlastně když máte to natavené, tu natavenou rudu, vylejete to do nějaké formy, tak potom se na tom udělá taková krustička, kterou kladívkem odklepnete a je to. Tak, a já udělám to, že tady sem naleju tu lávu, takhle, ona tady poteče pěkně. Nevím, proč dělám takovýhle divný zvuky, ale OK. A ta představuje ten natavený materiál. Teče málo, to znamená, že já to budu muset udělat ještě. Čekaj, já si tady dám. Já bych možná ty pece mohl udělat od to. No, možná, že ne, necháme je takhle. Dám na to ty cobblestony. Hele, já když je mám tady vantku, já kdybych je dal na dvojku, tak co mi udělají? Takhle na to navážou. To je docela pěkný. To takhle uděláme. Ale ne, musíme to dát sem. A já tu lávu naberu a dám ji sem. A to by mi mělo zvýšit její. Jo. Ještě? A ještě. Tak, to je přesně ono. Tak, tohle to taky dáme. Takhle to je jeden z texture na cobblestone, když ho navazujete na nějaký místa na stone bricky, anebo když děláte v okno, to je naprosto bombastický, protože když máte normální cobblestoneovou zeď, to musím ukázat, ale udělám takhle cobblestoneovou zeď, tři vysokou, a mi stačí tři dlouhá, a teď tady udělám v okno. Je to docela hnusný, ale díky tomu, že mám tohle, tak já můžu udělat to, co mi teď vůbec nefunguje z nějakého super důvodu. Ještě v minulé verzi to fungovalo. A teď se to chová úplně opačně, než by mělo. Ale já myslím, že jo, vůbec stačí rozšířit tu zeď. Nestačí 3x3, musí být opravdu normálně větší. A asi nahoru bychom ještě taky potřebovali dát. Oh, to se mi nepovedlo. Tak, uděláme ji velkou. Tak. A ve skutečnosti tadyhle bych měl dát normální stone brick. Tak. A vidíte, jak mi to udělalo hezký z těch prostě jakoby relief z těch bricků. A přitom je to cobblestone všechno, až teda na tohle. A nemusí to být tohle cobblestone. Nebo takhle dveře. Hele, krásné dveře, jo. Tisíckrát hezčí, než kdyby to bylo z obyčejného cobblestone. Takže na to je tohle úplně perfektní. No, nicméně, to je taková odbočka, kterou já akorát zbytečně natahuju čas tohohle dílu. A jak my to tady musíme nějakým způsobem samozřejmě zakrýt, kvůli tomu jsem si udělal ty half slaby, aby jsme nevlezli do aby jsme nevlezli tady do toho, do té lávy, a já tadyhle bych chtěl dát asi obráceně schod. Jsem asi spálil lávě, co? Podaří se mi to frknout tak, aby nepodaří. Nezlob. Počkej, já to odkopnu tady. Láva vyteče nebo nevyteče? Snad ne. Šup. Jo, tohle jsem přesně chtěl. A vrátíme tam ten cobblestone. Tak. A počkej, to dělám blbost, ale ve skutečnosti dělám asi blbost, si myslím. Protože já to budu chtít, aby to bylo takhle zakončený. To znamená, že ten schod tady asi nebude, to jsem vymyslel kravinu. Takže tady bude normálně half block. A tady to vykopu. Asi to necháme takhle a tady ale na konci. Už spálím všechny kostky, dáme half block, aby se to dobře nabíralo, jakoby. Tak.
To by mohlo být ono. Ještě mě napadá, že bych si mohl vyrobit. Jo, tak to takhle visí, tak to nevypadá úplně tak, jak by jsem si představoval. Vyrobíme si cobblestoneový wall. A ten kdyby hodil sem, tak to pořád nevypadá dobře, ale myslím si, že bychom se k tomu mohli se do sebe naváže. Ale, čekaj, ještě rozhodně nahradíme tady ty spodní, aby to nevypadalo tak blbě. Čekaj, dáme tam spíš briky. Tak, a potřebujeme udělat ještě halfslaby. A ty dáme nahoru na tu střechu, aby to na sebe jakoby navázalo. Pokud se mi to povede, to co chci. To by asi šlo. Takhle bych možná mohl hodit takhle, aby to podpíralo tu střechu. Jo. OK, to by asi šlo. Takže tohle to je naše smeltící stanice. Tady já můžu zesela vypékat zlato a železo. Což mi připomíná, že ještě pořád už jsem se zbavil dvou truhel a ještě mi tady jedna zbývá, kde právě je tohle a tohle. A taky hromada redstoneů a lapis. Jo, a diamanty. Čtyři diamanty z mého branch miningu. Už jsem udělal asi tři chodby dole. A máme dia, ze kterého jsem zatím nic nevyrobil. A ve skutečnosti jsem dva diamanty vykopal a dva společně s Iron Horse Armorem jsem našel v truhle v těch opuštěných dolech. Asi si vyrobím pickaxe, samozřejmě diamantový, aby se mohl vykopat nějaký ten obsidián. Já to tady takhle naplním uhlím. Dáme vypalovat železo. Tak. Na druhé straně dáme vypalovat tady to zlato. Zlatý bloky tady vypadají docela pěkně. Tady nedáme zatím vypalovat nic. A kolem toho ještě by se mohl udělat. Znamená, že tady vykopeme takhle jedna kolem a dáme tam cobblestone, aby to jako vypadalo, že ta stavba nestojí úplně na hlíně, to není moc pěkný. Tak kolem uděláme takovou kamennou něco jako cestičku, která nám bude představovat to, jak je to celý za to zapuštěný vevnitř. A já bych taky ještě si měl někam přesunout svůj postel. Abych furt nespal tady na tom, na otevřeném prostranství. Tady nám zbyl, hele, máme, jo, kravičky, jsem si vypálil ty stejky. A máme tady hromady dalších absolutně neroztřízených věcí, které já postupně se musím přenášet. Nicméně, teď se teda vrhneme tady na úpravu terénu a já tam budu stavět takovou jako základ z cobblestoneu. Ještě to nějaký redstone, to dám sem. Dám k tomu i to uhlí. Šutráky zpracovaný vrátím sem. Tady by se mohlo jít tu rudu a uděláme si někde. Tady máme dřevo a tak tady dáme vedle rostlinnou výrobu.
Tak. Já si mám 30 slovů, už to je strašný. Já si naberu nějaký cobblestone, i když já teď budu asi spíš potřebovat dost prostoru na hlínu a rovnou si vyrobím další lopatu. Tak, to už není zajímavý, teď já si tady udělám, to, že si trošku rozmyslím, jak tady povede ta zeď, respektive to bude takový to, že tady lehce zarovnám ten terén na úroveň nějakých jako základů, na kterých pak ještě asi nějaká zeď bude stát, ačkoliv na téhle straně, kde bude ten prudký svah, tak asi moc vysoká ta zeď nebude potřeba. A tadyhle to bude takhle někde ukončený a nebudu tímhle směrem tady zatím to nebudu nějak stavět. To budeme jenom na to myslet, že jednoho dne to tam budeme potřebovat rozšiřovat. Tak jo, takhle na to. Tak a takhle zatím vypadá naše, tohle není ještě samozřejmě ta hradba, ani to není zeď, je to spíš kamenná stěna, která se stará o to, aby tenhle ten kopec se nesesunul, aby tady ta hlína, která je nahoře, kde ještě budeme muset vymyslet další stavby, tak aby se nezhroutila směrem dolů tady do toho údolíčka. Je to jenom základ, jasně, že ještě tady budeme pokračovat, tak jak jsme si vlastně říkali minule, myslím. Ta stěna bude takhle a tady asi se bude zmenšovat, až takhle někam k té vodě půjde, možná, nebo ji možná vohneme takhle, nevím, to ještě záleží, jak potom budeme moc megalomanský a jak to budeme chtít velký, já se ale budu snažit to dělat všechno co nejmenší, protože přece jenom tenhle ten, já nevím jak to říct, středověk možná, nebo fantasy, něco takového, tak to není doba moc velké hojnosti, přece jenom stavby byly malý, velké stavby byly akorát takový ty důležitý, jako panský sídla, hrady, kláštery, nebo ani ne kláštery, jako nějaký chrámy spíš. A tak to byly takový jediný větší stavby, jinak samozřejmě obyčejný baráky a tak to byly většinou taky malinký, prostě jen tak, aby se tam prostě pár lidí vešlo a hotovo. Tak já si mimo kameru ještě na tom budu trošku pokračovat, musím taky slepičky tady dořešit, tady trošku blbě tu farmu, asi tady trošku zarovnám, dodělám tady ten plot a ještě si musím někde udělat jednu ohradu na ovce, protože mu potřeba nějakou vlnu, tak je to jeden z důležitých materiálů. Kdybych měl u sebe zrní, tak tě tam dovedu. Nemám u sebe zrní, mohl bych tě tam dostrkat. Co si o to myslíš? Myslíš, že se ti nechce? To je hezký, ale mně se chce. Ale kde sama skoro téměř? No, ty víš kam jít, že jo? No, pojď. No, neotáčej se. Hop. Už jenom dva schody a no, ne, tam, tak, tu potvorovo, aby tam strčela normálně a já teď, vypadněte vy, slepice hloupí, kde je, hele už, ale to je ona,
Jo, ono je ale na druhé straně. Tak já ti pomůžu, nepomůžu. A jak jsem ti pomohl. Krátil do hrobu. No nic se nedá dělat. To je prostě osud středověkých zvířat. OK, takže hele, máme vypálený železo. Jasně, protože zatím jsem ještě nikdy tady se železem nepracoval, ale to je jedno. Máme i zlato. Já vám ukážu ten zlatý blok, ten je krásný, akorát, že musíme ke crafting table. Líbí se mi a leskne se, má sobě animaci. Já klidně z něj udělám tři, protože asi na nic jiného zatím to zlato používat nebudu. Tak ho tady někam plácnem, hele. Ulup. Ještě jednou, ulup. Akorát tady ze zhora je to takovýhle, což se mi úplně nelíbí, ale líbí se mi tohle, je to dobrý na různý ozdoby. Že si to dáte prostě do baráku, třeba jako do stěny, a je to taková pěkná ozdoba. Tak, nicméně to asi takže úplně proto nemáme žádný extra využití. A OK, to je všechno pro dnešní díl. Postavili jsme si vypalovačku, postavili jsme si kamennou zeď, která bude základ našich budoucích hradeb. Nebo nějakého opevnění, obehnání zdí našeho městečka, který se pomalilinku rozvíjí. A to je teda všechno pro dnešek, uvidíme se u dalších videí, doufám, že vás to bavilo. A mějte se hezky, užijte si života, díky za pozornost a ahoj!